Zdravím, asi vám neuniklo, že za pár týdnů jsou Vánoce a váš nejdůležitější úkol je sehnat něco drahého, luxusního a krásného pod stromeček. Když vám zbude čas, můžete něco sehnat i svým milovaným, ale to až tak podstatné není. Dnes si ale probereme něco jiného, a to nejošklivější a nejhorší dárky, které můžete ostatním dát. Dost nepovedený dárek je svítící toaletní prkínko. Já tedy nevím jak vy, ale já úplně nemám tendenci dívat se na to, jak vykonávám potřebu. A to mám nádherné intimní partie. Na druhou stranu je to docela praktické, speciálně pro lidi, kteří se netrefí do mísy. Přiznám se na rovinu, občas si z pupíku vytáhnu chuchvalec chlupů a cucku z oblečení, který je veliký jako basketbalový míč. Ale ani tak bych neocenil štěteček na pupík. To není dárek, který by mi udělal zrovna radost. Možná se vám občas stane, že nemůžete najít pantofle. A pro takové případy existuje elektronický hledáček Bačkor. Já ale nevím, jestli je to úplně nejlepší dárek pod stromeček. Pokud já nemůžu najít pantofle, nepotřebuji něco takového, jdu podle čuchu. Fleška není sama o sobě úplně špatný dárek, ale musíte velmi pečlivě vybírat, jakou koupíte. A nemluvím jenom o tom, kolik gigabajtů dat se na ní vejde, ale také o tvaru. A zrovna tenhle není podle mě úplně ideální. Ne, prostě ne. Nemám nic proti knížkám pod stromečkem, tedy pokud to není 50 odstínů šedi. Ovšem, ne každá kniha udělá radost. Například manuál, který vám poradí, jak se vyhýbat lodím ve vodě. Ano, opravdu něco takového existuje. Prodává se kniha, která vám poradí, jak se chovat ve vodě, když tam plují lodě. Protože jsem hodně velký škrt, nejraději bych ostatním k Vánocům dával velké nic. A něco takového se opravdu prodává. Za 120 korun si můžete koupit obal, který obsahuje, respektive neobsahuje, vůbec nic. Ale nemyslím si, že je to úplně vhodný dárek. Pochybuji, že ten, kdo to dostane, bude se popadat smíchy za břicho. Nezbývá než doufat, že k Vánocům nedostanete žádný z výše uvedených dárků. Nebo že ho nedostanu já, to by byla opravdu, ale opravdu velká drzost. A teď mi do komentářů napište, jaký nejošklivější dárek jste dostali vy.